Tak čau, to není a já jsem Maxi Kteve a dnes vás vítám u dalšího videa na kanálu Maxi Kteve a dnes tu máme Brawl Stars. On právě natáčím hned po streamu teď 23.06 a toto video bude extra malé, protože jenom si ukážeme, co všechno by jsem uměl. To jsem se všechno naučil. Takže já už tady samozřejmě teď jdu už do těch nepřátel, která na mě tady číhají každý metr, každou sekundu a nebo setinu. Ale ježiši, no. Já to nestíhám vlastně. Mám mrtvý. To je jasný, ale... Já nevím, jak tento jenom bude asi dlouhý. Takhle právě, jo. Zahrám si jenom jednu hru, aby se vám ukázal, z čeho to taky je. Jo, jen do všech. Jsme zatím třetí. Zatím ve třetím pozici. Jsme ve třetím tady klubu, nebo jak se dá říct. OK. OK, takže teď to vezmu. Jestli máme první, jsme v prvním. Yes, jsme první. Takže lidi, jsme první. Takže co pro nás to znamená? Yes. Takže já se s vámi budu loučit a u dalšího videa.